My jsme třída 9 a připravili jsme si pro vás stáží nejen moudré, ale i zdravé. Tak toto je dům pokojného stáří, kde šli naši spolužáci o tom a potom něco řeknou. O domově. Domov se nachází ve Studence v Butovicích, v těsné blízkosti Butovického kostela. Zřizovatelem je Charita Studenka. Původní budova Charity Studenka darovalo v roce 2001 město Čtverka. Charita pak byla investorem velké rekonstrukce, stavby a nástavby, která probíhala v letech 2002 až 2004. Domov byl slavnostně otevřen v březnu 2005. Dům pokojného stáří, domov svaté Anny, je pobytové zařízení typu domova pro seniory s nepřetržitým provozem 19 uživatelů, kteří jsou z důvodu svého zdravotního stavu odkázáni na stálou pomoc druhé osoby a nemohou již žít sami ve vlastním domácím prostředí. Budova je 4podlažní, bezbariérový přístup. Má 6 jednolůžkových pokojů, 5 dvoulůžkových a 1 třílůžkový pokoj. Celý oblíbenými místy se je terasa, kavárna a zahrada s poslední od starou lípou nebo u dětských domů. Naše návštěvy s granickým programem se očeká návštěvy pomeného stáří. Když jsme potom přišli do domova, mikrofon blíž. Blíž k ústu mikrofonu. Zde jsme si připravili potřebné pomůcky a čekali, až přijdou seniori. Každý z nás se ujal jednoho z nich, posadil se k němu a vysvětlil mu, co budeme dělat. Nejprve si seniori zkusili vytvořit jednoduchou misku, aby se seznámili s keramickou vínou. Poté následoval výběr ze 3 různých výrobků. Každý z nich si jeden vybral a s naší pomocí se ho vytvořil. Někteří potřebovali pomoci více, jiní to zvládli skoro sami. V průběhu práce jsme se pomalu začínali seznamovat. První návštěvy jsme se trochu báli, protože jsme nevěděli, do čeho jdeme, ale na druhou a třetí návštěvu už jsme se těšili. Každý z nás si svého seniora oblíbil. Při druhé návštěvě jsme sebou donesli už vypálené výrobky. Seniori si je s naší pomocí neglazurovali. A při poslední návštěvě, která se konala nedávno, jsme zase vyráběli nové výrobky, které si sami vybrali. Paní ošetřovatelky musí mít velkou trpělivost, když s nimi pracují a proto mají náš velký obdiv. A pro nás to byla dobrá zkušenost do života. Uvědomili jsme si, že i ve stáří se dá něco nového přiučit. Tak, byla to dobrá zkušenost. Byla to dobrá zkušenost s nimi pracovat a naučit něco nového, nebo vlastně něčeho nového přiučit. Takže jaký bylo pracovat s nevidomou osobou? Tak naučila jsem se vlastně, jak je to, když někdo nevidí a spolíhá se na pomoc ostatních. A myslím si, že se mi tohle bude hodit v životě, kdyby třeba nějakého z rodiny, kdo by byl nějak postižený. Měli jste s nimi trpělivost? Jo, tak jo, šlo to, no, oni byli takový spíš, oni jsou svým způsobem jako děti, no, tak jako někdy mají taky ty svoje grimasy, ale jinak pohodně. Tak a to je konec. Starkou a Zališkou, přijde se popovídat o tom, jak Šimone. každý z vás hledá kritické situace, takže vaše. Bečka! Já bych začala tím, co je to agrese a agresivní chování. Co je to vlastně fyzicky a verbálně? No, fyzicky je, když ti někdo nabije a verbálně, jakože ti nadává, křičí na tebe a je nepříjemný. Aha, tak tomu už rozumím. Zrovna včera jsem viděla paní obchody, která se pustila do prožívačky. V té chvíli jsem jí vůbec nezáviděla. A teď jsem ještě zapomněla na minulou přestávku, kdy se pohádali holky ve třídě. Nevíš kvůli čemu? To vůbec netuším. Hele, to jsou děcka z naší třídy. Někteří se netváří moc. Podívej se třeba na Dana. Ten se asi bojí jako Dominik. A o Romanu ani nemluví. Proč tak tváří?
No, asi se jim něco stalo. Někdo je naštval nebo jim ublížil a proto se tak tváří. A zase se dostáváme k tomu, co je to konfliktivní situace. Eliško? Konfliktní situace je jakože konflikt. Z latinského názvu konfliktu je srážka či střet dvou vylučujících se rozdílných názorů. Nezhoda, rozpor, střet či válka, což je v obrázku. Dobrý den, my jsme si pro vás připravili prezentaci o našem projektu, který měl být na etickou výchovu. O 1 hodině rozvoje osobnosti nám pančelka oznámila, že bude na naší škole projekt Dobro a zlo a my budeme sponzorem ticho zpívání. Šli jsme si tady sednout do kruhu a začali plánovat. Přišly první návrhy. Co kdyby jsme prodali něco na Alkru? Trochu jsme se tím nápadem inspirovali, až nás napadlo, co takhle uspořádat další trh. Nikdo s tím neměl problém a všichni souhlasili. Zanedlouho jsme začali plánovat. Napadlo nás vyrobit velikonoční ozdobičky, ale neměli jsme na prostředky peníze. Začali jsme hledat sponzora. S jedním rodičem jsme se domluvili na příspěvek víc než 1000 korun a nakoupili jsme výtvarný materiál. Nakoupili jsme něco, jako jsou piliny, pohybující se oči, mašle a lepidla. Měli jsme plno práce, udělali jsme velikonoční zajíčky, ptáčky, ovečky a všechno dopadlo dobře. Petr stříhal folii asi 2 hodiny, proto ho byla ruka až tak, že si musel odpočinout. Vašek neměl nic na práci, tak si vzal ovci. Moc se mu to líbilo, tak ji vyrobil. Pojď sem si sednout. S Petrou jsme dostali za úkol vyrobit zahrádku. Pustili jsme se do toho. Byla to zábava. Nejdřív jsme nasypali do květinače hlínu a pak semínka. Pak jsme mohli jen pozorovat, jak nám oseny rostlo. Dánek chtěl vystřihovat. Moc se mu to líbilo a bavilo ho to. Martin lepil piliny na ovci, nevěděl si rady. Vysvětlil jsem mu to, pomohl jsem mu, poděkoval mi za pomoc, z pilin, aby si polil sám. Rozdělili jsme si třídy, vytvořili jsme letáčky s informacemi o oblastním trhu, později jsme letáčky rozdali do všech tříd. Nazbírané věci jsme začali rozdělovat do krabic podle druhu a později podle ceny. Vyrobili jsme krásný velký plakát s informacemi o oblastním trhu, který byl vystaven na školním projektu Den pro zdraví. Poslední den jsme měli napilno, protože jsme vykládali věci z krabic, žehlili ubrusy a dodělávali všechny ostatní vlastní výrobky. Nadešel den projektu Den pro zdraví. Rozhodli jsme se, že při této příležitosti uspořádáme náš třídní projekt Lepší trh. Prodávali jsme spoustu rozmanitých věcí, jako třeba plišáky, keramiku, porcelán, něco z papírnictví nebo přivězky. Prodávání se nám moc líbilo a doufáme, že si to budeme moci zopakovat. Zákazníci byli moc milí a nestěžovali si, když jsme měli sebe menší problémy. Byli jsme s Martinem u stánku, vysmátí, Martin říkal vtipy. Měli jsme se fotit, rozesmíval mě, říkal, že bude vypadat jako šašek. Říkal jsem, že já taky. S výzdobou jsme si dali hodně práce, aby se lidem líbilo. Udělali jsme velikonoční vajíčka a ovce z papíru, pilin a pohyblivých očí. Konečně přišel očekávaný den koncertu. Hluchoněmé děti přijeli z Ostravy po Robě nám ukázat svůj unikátní talent. Všichni byli napětí jako struny a čekali, až začne znít hudba. Pomoc a záchrana lidského života. Co je to život? Život je období od narození až do smrti. Život není samozřejmostí. Může nastat situace, kdy se rozhoduje, jestli člověk bude žít. Tuto situaci může způsobit nějaká nemoc nebo třeba úraz. Proč by člověk měl poskytnout pomoc? Každý život...
Každý lidský život je důležitý, snad každý člověk v situaci, kdy se rozhoduje o život, by si přál najít někoho, kdo by mu pomohl. Jedinou výjimkou jsou sebevrazi. Proč by měl člověk neposkytnout pomoc? Někteří lidé si myslí, že pomoc není jejich povinností. Jaké jsou jejich argumenty nebo důvody? Bojí se, že by spíš ublížili, než pomohli. Mají pocit, že pomocí druhému by mohli ohrozit svůj nebo vlastní život. Umyslně mu nepomůžou, protože k ohroženému člověku nemají dobrý vztah. Existuje také mnoho dalších důvodů. No tak my jsme si pro vás připravili řadu prezentací na téma, jak můžeme pomoct druhým lidem. Člověk tísní a běh pro Afriku. Chcete se zúčastnit? Najdi si sponzora, třeba rodiče nebo firmu v místním okolí a domluvte se na částku, kterou vám věnují za uběhnuté kolečko. Sjednanou částku vám sponzor napíše do sponzorského listu. Historie. Průkopníkem charitativních běhů je v České republice francouzské lyceum v Praze. Francouzské lyceum pořádá běhy již 5. rokem. Společně s gymnáziem Jana Nerudy se jim podařilo vyběhat víc než 1 050 000 korun. Kdy a kde se tyto běhy pořádají? Místo i čas běhu určuje pořádající škola. Někdy je to víkend, lepší je však, když škola běh uspořádá v rámci školní výuky, aby se zapojili všichni žáci. Nejlepší jako proběhání je nějaký park nebo školní hřiště. Pak dostaneš svůj sponzorský list a budeš mít 2 až 3 týdny na to, abyste si sehnali sponzora. Nejčastěji sponzoři darují 100 korun za uběh. Takže naše třída si pro vás připravila Kolik tady bude? prezentaci Fair Play. Takže zásady chování Fair Play. Soutěži bojují čestně a podle pravidel, uznání, že soupeř je lepší cílí, nebo po zápasech mu podám ruku, dám tím čest. Vítězství není důvodem k nadřazenosti, i poražený zaslouží uznání, není terčem posměchu ani skrytého. Soutěž má rovné podmínky pro všechny hráče či závodníky. Soutěží respektují pokyny a nařízení rozhodčích a pořadatelů, řídí se jim. Chci vyhrát, ale nikoli však za každou cenu. Diváci jsou součástí sportovní akce. Potleskem dájí čest vítězství poraženému. Férové sportovní chování je mým vlastní každodenní životní situaci. Svým chováním jdu příkladem mladším sportovcům. Co to fair play je? Základní předpoklad závolení, které obsahuje dodržování pravidel, chování, pomoc druhému a tak dále. Tady máme video, že fotbalista dal omylevo a proto nechal skorovat popis. Lord Voldemort je fiktivní negativní postava z prostředí knih a filmů o Harrym Potterovi. Vlastním jménem se jmenuje Tom Riddle. Podle Rowlingové se má jméno správně vyslovovat dle pravidel francouzské výslovnosti Voldemort. Voldemort znamená francouzský krádež smrti nebo les smrti, což patrně odkazuje k Voldemortovu cíli získat nesmrtelnost. Nicméně film tento požadavek nerespektoval a rozšířila se výslovnost Voldemort. Podle přezdívku Voldemort získal na své stranu spoustu smrti jedů a začal vraždit lidi a realizovat svoji snahu o ovládnutí světa. Hned po Harryho narození mu zabil matku a otce a chtěl také zabít Harryho, ale to se mu nepodařilo. V 5. díle se pokusí získat těžbu z ministerstva kouzel. To se mu ovšem nepodaří. V 6. díle pošle své stoupence smrti, jede do školy čar a kouzel v Bradanicích. A jejich hlavním cílem je zabít Šimone. Albuse Brumbála. Tento cíl se smrti jednou jakoby podaří, ale pomůže jim v tom Severus Snape, který například z Brumbála ho zabije. V závěrečném boji Harryho a Voldemorta Voldemort Harryho zabije, ale Harry za okamžik žije, protože Voldemort v něm zničí jenom ten ideál, kterému předal nevědomě při prvním útoku na něj. Zajímavostí. Lord Voldemort rozpoločil svou duši do ideálu, aby se stal nesmrtelný. Pán zla umí mluvit stejně jako Harry a Salazar zmizel z hady.
Dokáže čarovat bez zaříka vade, má schopnost absolvovat ostatní bolest, dovednosti v černé magii, dokáže otevřít tajemnou komnatu, vybudovaná komnata Salazarem z Vymozovem. Děkujeme za vaši pozornost.